Čau, kňouky na zem lidi, vítám vás opět u Uncharted 4 a minule jsme různě přeskakovali ty potopené baráky, zase přes všechny útrapy ten Devon, až jsme se dostali zase opět na takový kritický místo, ale opět zase jdem jak dál. Ten prout tady totiž není jen tak pro nic za nic, že by to zdánlivě vypadalo, že dál nemůžeme. Hele, pozor. No, a teď se můžeme v pohodě vyskočit. A teď už to snad nějak bude, pokud se tady zase něco neutrhne. What? Jako, nic se neutrhlo, ale zase nás to... Zase se to to... Nás to vrátilo zpátky. A co má Elena v úmyslu? Aha, zatížit, chápu. A co ona? A co je z tohle? Tyhle, zase jsem krapet to. To jsem se teda jakože moc nehla, protože jako teďko zase koukám a prdlej zvím. To nejde na poprvý, vážně. No fakt to nejde na poprvý. No prčit. Hlavně, že nás to pořád kopá zpátky. No aspoň, že už jsem to vychytala tady. To by bylo asi blbější. Tak jo, budeme tady prostě tvrdnout, dokud se mi to nepovede. A možná mi to dáme mezi tím napomně. Aha, aha. Já už vím. Tamhle se vidíme před sebou ty. Ne lustry, ale zase opět další trámy na vyšplhání. Tak jo, jdeme do vody. No, přesně takhle krásně, přesně takhle. Jako, ne, že mi to ne, by mi to nedošlo hned. Spíš jenom, jak o to mi šlo. No v pohodě, už tam jsme nahoře, můžeme jít hezky dál. Asi bychom jim měli schodit skřín, že jo? Fuj, zase, už jsem zase zalečela, Bůh ví, co se neděje. No. A teď zase musím počkat. No dobrý, to jsem teda nečekal, že bude až tak rychlá. Ale ne, není to těžší než hlasovat, ono je to jenom delší, jako... Ale nebudeme se tady zdržovat nějakýma setkama okolo, prostě půjdeme dál dopředu. Vlastně, to byl můj záchytný bod zase opět. No, to jdete kurňa puze, už o nějakých několik stovek let. Jo, to je ten kůň, kterýho jsme tam bůh ví kde v nějakým tom kostele převráceli. No to jsou všechno ty znaky. Co to znamená? No jasně, to jsou ty piráti, ne? Tak jsme je našli. No co by se stalo? Snad si nemyslíš, že tady tolik let vydrží jakoby nic. Prej moje dynastie smrti je v háji, nebo jak to řekl pan Benz. Prej i mrtvoli se musí větrat. On behalf of Lord Avery, I'm
invite you to my manor at sundown tomorrow. No. A v tom sídle jsme. Abandon our animosities and reunite under the banner of God and liberty. Signed, Thomas II. Já nevím, jak byla. Dneska je to nějaký nezáležený. Thomas II, Henry Avery. No to je hezký, ale co s tím? Looks like our hosts didn't stick around to clean up their mess. Well, that wasn't very gracious of them. Ještě vy děláte, jako byste to měli uklízet, na to tady nejste. A full-scale revolt when they claim the treasure for themselves. Now they took care of the colonists. Hey! Ježiš, pardon. No, a koukám, že v tuto chvíli už to právě začít víc nemůžu. Protože teď už tam vidím pět kousíček zelený malby na zdi. Takže jako tuto, jak jsem to teďko začal, já maximum, jak to můžu začít. Protože jakmile bych to začal víc, tak už uvidíte stojan, dráty od televize a jejeje, to bychom nechtěli. Tak říkám, ještě včas se zarazit. Říkám, líb už toho prostě nejde. Tak hlavně tady ještě kecat nebudeme dál, nebo co? Zase. 6 minut, za chvíli skoro 7 minut v háji. A kam jsme došli? Nikam, jenom do nějaký podělání jídelní jsme došli. No s váma je to taky neskutečný. Že můžete pořád kecat o skvělé věce, nebo spíš můžete přemýšlet, než něco řeknete. Takhle to mě sakra netrvá. To já vím, co říct. To já tady nečuju několik set vteřin a pořád říkám sakra, co bych tak měl říct, aby to dávalo smysl. Jakoby byl z toho nějaký celý unešený. Já z toho teda unešená vůbec nejsem. Já byl unešená, až uvím titulky. To teprve bude důvod k unešení, ale teďku ještě ne. No jdeme, sláva. To je správné slovo. No tak jdeme. Počkat, ona zase jako ví, kam jít. Ježmarja, ale to bych zase nebyla já, abych nějaký ty krámy nesepsala nakonec. To prostě nezapře... Říkala jsem žádný cetky, ale něco sepsat musím, ne? No, a evidentně to bylo všechno. Nepočkat, počkat, ne, tady ještě něco. Já mám zase podělaný kus papíru, proč jsem na to zase klikala. Takhle zase zbytečně zdržuju sama sebe jenom. Že bej. No tak dobře. Elena evidentně měla pravdu, že musíme jít tady. Jo, počkejte, jak jsem hej příklad, tak se mi možná krapě to. Spalnost. A nejde mi vystřídávat zrovna pána sekund, takže to tam bohužel, pomluvám se, musí to tam být teda, nemůžu s tím nic dělat. Teda můžu, ale pak ustřihnu zbytek něčeho důležitějšího, ježišmada, co je z tohle. Tady by to v pohodě nešlo, co? Dobrý. Jenom rychle, ať se ten strom moc neto. No, jsem se ještě můžeme rozhoupat, ne? Když jako dlouho jsem se teda nehoupala. Zase zaseknout a teď už to půjde. Čau, házené. Jo, už jsem tady za chvíli taky. Jsi nějaký barán, no já se zblázním, to pořád. Ještě auto? Ale kde? To tamhle. A co s ním? Jako, že bychom se měli vrátit zpátky, nebo dávat bacha, že jsou tady shoreline, asi spíš to druhý. And we are officially inside Henry Avery's house.
Aha, takže toto je vlastně ten barák toho Henryho Avery. No tak už víme aspoň, kde jsme. No, že v tom jsou vůbec super, teda jako takový sílo prostě, hej. A já stejně na to nemůžu koukat jenom tak spouzdálně. Já musím prostě jít blíž, mě to prostě nedá. Nádhera, nádhera. Producer on your TV show? No, my manager from Macho Nacho. Čehože? At a Macho Nacho? It was a high school job. Tady jsou dveře, tady to nepůjde, možná půjde skočit dolů. My boss was a paranoid psychopath. To jako nejde, protože zase spolu kecají, no opět. Just watch it, okay? Tady jsem myslela, že zase se někomu vjedeme přímo do náruče. Look, sure like barricaded the front door. Tak lezeme, lezeme. A po schodech by to nešlo. No já si fakt nemyslím, že by to šlo po schodech takhle hladce. Já si tím jenom musím pokochat, protože mi to nějakým zase opět záhadným způsobem připojí na Maestro Temný talent. Takovýhle barák prostě. To člověk nemůže jen tak lehce projít, jakože. Když já to teda procházím lehce, ale ne zase tak úplně extra. Protože se tak si krapet poroznout. Tak dobře, já už lezu nahoru. To není ten správný slouk. To bylo ještě před těma schodama. No, tady. Zase, prd vím, kam lezu. Jenom vím, že se tady dá vylíst, takže jako to asi. Já přemýšlím, jestli to nevede ovšem zpátky, jak jsme sem skočili. Ne, nevede. Ten suláku bych si pamatovala, to jakože jo. A ty dolů zase, nebo co? Doufám, že ne. No vlastně, přes sloupy. Je zase dolů. Ježiš, já prakticky nevím, jestli to někam vede, nebo ne. Do prkínka. Aha, tak to jsem tušila, že to půjde sem. Tak přece jenom to někam vedlo, ne, že jsem tam zbytečně. To jsem zvědavá teda. No tak nábytku. To si děláš srandu zase? Mbote. Zalez za sloup. No to tak ještě scházelo. Blbci z lejzrama. Ježiš, to jsou chytky. No střed do chytek, to bych si to dala. Přímo do rány. Začal jen s ten krám, co mám. Co, ještě to neskončilo? A kde? Je tamhle. Proč tady musím mít já tenhle sem podělaný krám? Vlastně. Jakmile tady bylo toto auto, tak to bylo hned. Já jsem, že bylo zase potíže. Já bych se potřeboval dostat blíž. No takhle jsem prdlej sto v úhlu dobrým. Konec?
To je zase hudba pořád, nebo co? Kde je kdo? Já jsem se neschovávat. Musím běhnout dopředu. Ježišmarja, to bych ještě spadla. To jak byla sotva. Jo, už je to konec. Ať to bylo celkem easy. To já myslím, že jsem do dalších mě. Byl ten trojúhelník pořád ještě v křížku, zakřížkovaný, že nemůžu. Oh, přímo na mrtvolu. Zdravíčku. Tak to vypadá stejně, že byste ten poklad ještě nějak hledali pořád. Protože jinak byste to nechali být nějaký ty papíry tohle. Bohatství ráje, já pořád myslím, že je to metafora, pořád myslím, že to tak je. A Bůh, jestli to tak vážně není. Cože, je to tady, ty jako říkáš, že ten poklad se těma dveřma? No tak srávneme asi obojí, zachráníme se má to. Poklad. Pokud to ovšem není to. Nějaká metafora. Zase, jak říkám, metafora. Už jsem to kolikrát zmiňoval, že to nemusí být poklad opravdu, že to může být prostě jenom metafora. No, jo, to se kolikrát někdo žene za pokladem a pak čumu, že je to metafora a všechno. Aha, je žádný poklad, no. Tak. To tady zase krámu na proskoumání, jo. Zároveň dobrý, zároveň je to blbý. A stejně jdu někam, kam bych ani jít nemusel. Cože, dá už stopy nevedou. A co ty schody vychytrácní? To je jediný, kam něco vede. Jasně, tady to půjde, ale tady jsem si to... Aha, já myslím, že tady byl nějaký to... druhý. No to je poklad. No to jsem chtěla, musím sebrat, tak koukám. Protože zase. Já to na nějaký sbírání pokladů nehraju. Co seberu, to seberu. No kurna, to by asi... Nebyl dobrý nápad skákat dolů. Ne! Já už myslím, že to pak uděláš. To, ta hra přece musí mít nějak zabezpečený, že nám přece nemůže dovolit kde jaký skok. To víš, že bychom se zabili. A ta hra nás přece nechce zabít jen tak z Bůh darma. Po nějaké kravině. A... No, jenom tohle místo. It's a copy of the British proclamation to apprehend Avery. Like he was proud of being the most wanted man. Jo, už asi jsem se budu říkat na začátku dalšího videa. No, minule jsme zkrátka lze v tom Ameriopanství tečka konec, tady není nějak tak co k tomu dodat. Počkat. Když stopy nejsou uvnitř, musíme se nějak dostat ven nějakým oknem. Jenomže okna jsou všechny tak moc podělány za rostlí. Počkat, co je tohle? Sam's lighter. Aha, Samův zapalovač. Ale tady možná... Já myslím, že odhrneme závis a se dál. Tunel. Aha, takže je tady nějaká tajná chodba, jsem dobře zjistil. No, takže budeme hledat ve obrazech, co? No jasně. Ne. A někde to tady být musí. Aspoň zase jsem se chytla, vím, co mám dělat, tak to je super.
Ale není. Já si myslím, že to bude tady. Nate. Co? Yeah. No jo, globus. Wow, to jsou schody. No to jsem teda nečekala. Že dneska mě ta hra moc nepřekvapovala, ale... Teďko zapadovala právě v tuto chvíli. No tak jdeme tajnou chodbou. No jestli jde, říkám, aby jsme ten poklad fakt nenašli. I když abych pravdu řekla, já bych byla radši, kdyby ten poklad byl prostě metafora. Třeba by to bylo hustý, kdyby prostě jako takový to... Tak ty mě tady prostě celou dobu kecáš, vyženeš mě na smrt a pak zjistím, že žádný poklad není, to je napěkná debilita. Jakože by Nathan byl na sebe potom ještě víc naštvaný. Kdyby ten poklad aspoň nějaký byl, že ono to bylo chudový, zase jenom metafora. Tak zase opět zpátky nemůžeme. Tak je to vlastně jednosměrka. Aha, 19. kapitola, Areopád. Že by 19.20, zase netuším, opět jsem si nekoukla. Ale mohla by už to být teoreticky předposlední kapitola. A jej, tady je těch chodeb knapé víc, ne? No tady je to za terasem, tudy ne. Tyjo, to bude ještě bludiště, bo jenom tady to dělají fakt bludiště. No tady jsou kameny, to už vidím, že dál to nevede. Zemětřesení, sezu v půdy, ježišmarja. Cože, dynamit. Tahle si něco vidím, nemám to sestřelit. Ne, to je dynamit. To sestřelovat určitě nebudu. Jak to vymyslet? Teď právě, že vůbec netuším, ale... Jo. No. A teď? Co? Je, ty mi to uniklo. Sakra. No, radši už na to šmakat nebudu, prostě. Ty je tam zase čára moc velká. No, dobrý, já už s tím radši nebudu hejbat vůbec tím nastaveným zobrazením. Musím to nějak sestřelit, jinak to asi moc... Ne tento, ale vtip je v tom, že tady žádnou jinou tu bombu nevidím. Počkat, kde jsou tam stopy? Že jsem si toho nevšiml. Just don't go where the footsteps aren't. What? A cože? Just a little preoccupied with not blowing up right now. A koukej se na stopy, ne? Co asi jiný? Lena, look. Footprints stop here. Aha. No zavalilo, to vidím taky. Otáhnout, že by to šlo? No tak to zkusíme. No. No, to se vždycky stane, když to chceme uvolnit. Zatarasíme to ještě víc. Tak to nějak to... vezmeme okolo. Damn it. Hey, you still have Sam's lighter?
Yes, good idea. Jo, já to měl zapalit třeba s tím ovladače, ale vůbec nějak nevím to. No jo. Proč mám zase mlhavý záběr z ničeho nic? Oh, sorry. Just one sec. Hello? Over here! Kde? No, teď mám nic za ní a já ji nevidím. Ow, that's my head. Over here. No tady! Jo, dobrý, už se mi to odmlžilo. Já nevím, proč se mi to nemyslela, že se mi to zamlží. No, to je typa. Zavalený opět nic. Ale teď jsme tady pak uvězeni pak šíleně, že to ani víc nejde. Tak dobře, tady jsou ty pasti. No snad na něco přijde Elena, totiž evidentně ne. Ten kdy není jakože kam moc jít. A já se tady pořád točím v kruhu. Hele, co pak to vidíme? Hey, this looks promising. Boost you up? Yeah. A mně se nepodpalte jeden druhýho. To by špatně dopadlo. Okay, there we go. To mi neříkejte. Yeah. Zase nějakýma těsnýma klaustrofobickýma mní sama. To je to samý bludiště. A už to mám plný zuby tohle z toho. Je. Yeah. To máš fůl. No, jdeme dál. Aspoň to konečně začalo nějak vypadat. Dál to nevede, cože? Zase, hneme se po kousíček a pak se tady sechneme opět. No, tak třeba, že bychom to zkusili levou stranou. Zase jsi v půdy? Žibenice, to je blb. Žibenice, no to jde. Mluví, jestli to tam mělo být, jestli to někdo neřekl blbě a oni to tam nakonec nechali. To jsou kolikrát nějaký scény ve filmu. Že tam prostě něco nemá být a pak to tam nakonec nechají. Co to bylo? Ale to se ptám, já to nečtu titulky, jenom vidím tlačítka, no tak který mám mačka, no tak jsem je zmačkla. Tak... Vůbec jsem netušila, co to udělá. Aha. Na dobrý, že jo? Jo, jen tak. Dobrý. Já se bojím, aby to zase nějaký mrchy nebouchly. Za zadkem. A já už nemám čas, takže nazdar, uvidím se zase příště.